pole trávy. Lehni si na zádo. Můžeš dýchat? Tak Zarbando, jste nečekali tak brzo video, co? Dosleduj asi ví. Tak měl jsem problém teda s kamerou, vypínala se, kdy chtěla. Já zapnu nahrávání po 5 minutách, vypnu to po 2 minutách, po 20 sekundách. Tak jsem byl rozhodnutý, že ji odvezu na reklamaci, ale ještě večer předtím, než jsem se chtěl vydat na cestu, tak jsem si ji zkusil zapnout a špekulovat, co s tím může sakra bejt. No a já nahrávám, že jo, na powerbanku, protože to vydrží díl než ta Origo baterka k tomu, co tam je. A zjistil jsem, že nejspíš problém je nějaký rozklepaný, vyklepaný kontakt na powerbance. Když tam zasunete ten USB kabel, tak třesete s tou powerbankou, že jo? Se prostě vytne kamera. Takže problém byl asi odhalen, což jsem rád, protože kamera za 12 000 kurva tak musí fungovat, ne? I když jsem čet, že jsou různý recenze na GoPročko, že někomu funguje, někomu nefunguje. Ale za mě je to nejlepší kamera, co může asi trh nabídnout. Stabilizace dokonalá. Můžu jezdit po voraništi a obraz se ani nehne. Takže za mě to je fakt super kamera. Tak uvidíme, no. Natáčím teda na Origo baterku dneska. Tady jsem si dal takovou malou pauzu, abych vyzkoušel teda, zda to bude fungovat, zda ne. Protože jak jedu, tak neslyším, kdy se vypne, že jo. Takže teď si tady takhle sedím pěkně. Plápolám si s nožičkama, poslouchám, zda se vypne nebo ne. Tak, jestli dnešní jízdu nahraju, tak je jasný, že je chyba v powerbance. No, každopádně dneska jedu opět za bratrancem. Bude opět souboj Čína versus KTM. Vidíš jí, ne, jak je pěkné. A kdo asi vyhraje. Ale proč jsem tady zastavil? Co? Já ani nevím, jestli vlastně vůbec za tím bratrancem dojedu. A sleduj tohleto, jo? Sleduj to, co tu nos objevil. Vidíš? Pole trávy. Už tady sedím asi půl hodinu a čmuchám čerstvý vzduch z hor. Nevím vůbec, jestli pojedu za bratrancem, tady ještě zůstanu. Asi si pár vzorků odnesu. Ale ticho. A tak jsem nakonec dojel za bratrancem. Ale jen z těch výpadů jsem zkouřenej. Jak to hovado. Tak možná dnesní čtvrtý díl bude jak hovado natočen. Au. Tak dneska jdeme na jinou stranu, než jsme jezdívali, až tady byly těžký stroje a dělali tady cestu. A prej tady je nějaký výjezd, říkal, kdyby si ho na tom pitboyku rád zkusil, tak jsem zvědav. Tak jsem zvědav. Jste tady? Tak jo. No, nevím, to mi nepřijde jako nějaký složitý výjezd. Zajedíme. Aha. Tak tady asi nechcem být. Nevím, do zatáčky se já musím na svoji stranu. A rovin si můžu vědět jak debil. V protisměru. Aaaa, ty vole, pakr. Bagr! Je tady bagr! Je tady bagr! Oh yeah! Co tam mu provedám? Co mu provedám bagrovi? Co mu provedám? Nevím, nic mi napadá. Možná po cestě zpátky. Musí tady být vizitka po nás, ne? Byl jsem zde Fantomas. Ten se to nebojí. Jeden, ne? No? Tady si ho chci natočit, no? Teď člověk se ukáže, jak hodit tomu. A nemůže zasouvat v kopci.
Nemůžeš zastavovat v kopci! Já už se asi taky nerozjedu. Fuj, vole! Jdi do prdele! No víš, že jo? Já tady mám pařez, ne? Asi pod sebou. Tak jej, Borče. A natočíme, ne? Ať aspoň na jednom videu. Jak vyjede kopec. Jo, pitbike se nezdá, ten jede. Ty vole, klacek až na mě. Já si zatím asi uvařím motorku, ty vole. Tak spojkuju. Machomurka. Jo, ty krásu, jede mu. Jede mu pěkně. Ty píčo, vole. Jsem zavodil o větev, ta se zvedla až do mě do ksichtu. Kam jde? To chce blázen právě na pitbojku. Tak pokus číslo 2! Jeď, to je ono. Jeď. Se sám, ne? Ty krásu, jak jdu pomalu. On mi ujíždí. On mi ujíždí. Ujíždíme. Počkej. Ne? Mám tě. Dobře. To nepřejedeš! Pěkný! Dobrý? Dal jsi si pěknou tlamu! Podstatný je, že ti nic není. Hučí mi Sahara, kurva. A tam rychlost ještě. Tak, jedem. Raz, dva, tři vole. Dobrá čína. Spadneš? Děťátko mi nesmí spadnout. Tak a zase musíme řešit problém s čínou. Utrhla se baterka. Spíkr tam. A do určitě, když si odpojíme, tak já to vlastně ani nenakopnu. Tak odpojíme baterku a snad pojedeme dál. Tak zároveň tu máme opravenou. Baterku si urval tady tou držkou. To je na poprvý nastartoval. Tak baterku jsme vyndali, držák taky. Kabely jsme tam připíchli. Zaizolovali. Měli dál. Třeba bude další držka. Jsem vlhkej. Z týho už je samozřejmě. A na to zase myslíš. Dobytku. Hele, on se vymlátí určitě. Vymlátí se. Ty vole, to je hovado. Máš nic na zádo. Můžeš dýchat? Lež. Sorry. Co tě bolí? Nic, ale nemůžu dýchat. Jsi dostal od řídítka, co? Nevím, bohužel mi dávají. Okej, lež, nahejvej se.
jo, už je cvičím aspoň trošku. Jen to. Zebra jsou v pohodě. No, tady jsi dostal, tady. No, díky bohu mým kozám. Takže mám velký. Leš, vydejchej to. Je dobrý, že máš náladu na vtipkování. Já vždycky. Jo. No to musel táhnout. To je vůbec guma. To bohu těšej. Je to zpravý skok. A kde ty zase leží? Radičku, vohne zpátky, ale pokud se nevohnuli tu, vole, hřídel, vole. Ale vohnu. Ty jsi vohnul hřídel, si děláš prdel, vole, ty krávo, vole. Hřídka povolený, blatník kruplej, starter, tlačítko starteru rozmrdaný, stupačka ohla a řadička, řadička je naštrot a hřídel řadičky vohnutej. Po cestě domů jsem zastavil, nenatáčel jsem teď celou dobu, co jsme jeli, ale těch balíků. To by byla fotka na Facebook. Balíkový šílenství. No, tak co se stalo? Nemohl jsem natáčet, k tomu vlastně dojdu proč. Bratrancovi povolili klemy na řídítka. Řídítka se mu stočily dolů a výsledek si viděl, ne? Plnou rychlostí do stromu. Není to hezký pohled. Přežil to ve zdraví, nemá nic zlomenýho. To jsem čuměl, žebra nic. Měl vyražený dech, to je jasný. Na motorce. Řídka v prdeli, blatník v prdeli, řadička v prdeli, ale pozor, řadička i z hřídelí se ohnula. Povolili se brejle, tlumiče vyjeli nahoru. Jestli to sleduješ a máš doma Čínu, buď ji vyhoď, nejezdí na tom, anebo všechno dotáhni jak máš, dej, nebo to povol matky, dej si tam lepidlo na šrouby, ale nejezdí na tom, ty vole, nebo se na tom zabiješ. Já nedoporučuji čínský motorky. Tak a proč jsem vlastně nenatáčel? Když jsme to motorku jakž takž dali dohromady, utáhli jsme, co jsme mohli. Že ji nastartuju, jo. Takže jsem ji pustil, že jo, z kopce, přes pojku. Chytla. Já měl vyplou kameru samozřejmě. No a mě se stočili řídka znova, ty kráso, rozbil jsem se. Kamera upadla, ulomil se držák, co mám na helmě. Takže to musím nalepit novej, proto se nemohu ani natáčet. Vyjeli jsme před čtvrtou a teď už slunce zapadá. Je kolem 8 hodiny. Půl deváté, nevím přesně teď kolik. Takže dobrý výlet, ne? Tak zas příště, zdar.